Machy, v první řadě tě přivítám zpátky na Kladně, zatím teda dočasně na jeden měsíc. Jak se to zrodilo, ta situace, že se do Kladna vracíš? Tak já už jsem byl vlastně s Kladnem na tím předsezónním turnaji v Popradu a teď vlastně to vyšlo tak, že se zranilo pár kluků, takže jsem rád, že mi trenéři zavolali a využili mě takhle. Zápas se Spartou je vždycky určitě velký. Zejména teď, když tam byl velký tlak na výhru po tom, co jsme několik zápasů po sobě nedali góla. Cítili jste to před zápasem, neměli jste trošku svázaný ruce? Jasně, tak určitě jsme to chtěli dneska urvat a hlavně dát nějaký góly. To se nám teda povedlo, ale bohužel to k vítězství nestačilo a zápas se Spartou doma je vždycky speciální kort pro ty kladenský kluky. Si myslím, že jako tady není víc než před vyprodaným stadionem hrát proti Spartě. Ty ses pod ten první vedoucí gol podepsal, nahrával si na něj. Jak bys popsal tu situaci? Bylo to docela rychlý. Řekl jsi ten Míra opuk, nebo to bylo naslepo? Ne, tak tam jsme jenom očekovali a oni si to tam nějak blbě rozehráli, odrazilo se to od manťáku a já jsem tak nějak tušil, že Míra tam někde v těch místech bude a dobře to trefil a dal gol. Gol vybojovaný dobrým forecheckingem, ale potom nějaký polevení a velice rychle jsme o to vedení přišli. Asi zásadní chyba v takovém zápase. Jo, tak určitě bylo rozhodující to, že jsme byli hodně vylučovaný s takovýmhle týmem, jako je Sparta, který si to umějí si to dobře dát a využít ty přesilovky. Nemůžeme mít prostě tolik vylučovaných a to si myslím, že dneska rozhodlo. A druhá věc, ty vyloučení ne vždycky nutně úplně vyplynuly ze hry. Často to byly fakt asi za mě zbytečný zákroky, nevím, jak to vidíte vy. Jo, úplně to samé jsme si říkali v šatně, že když už faul, tak je, aby to bylo nějaké jako odůvodnění, že nikdo jde sám na bránu nebo něco takového, ale určitě neútočný faul. A ten vrchol byl asi na konci, kdy jste prohrávali o dvě branky, tam měl přijít ten závěrečný tlak a vypadalo to, že se k němu dostanete, měli jste odvolanýho brankaře, hráli jste 6-4 a potom tři zákroky po sobě, najednou jste se do konce zápasu bránili ve 3-5. Tak to už byl takový zmár, když jsme udělali ty fauly, ale oni měli prázdnou bránu a puk na hokejce, takže tam už asi moc z toho udělat nešlo, no, to škoda. Přece jenom alespoň to prolomení střelecký smůly, dvě branky z dnešního zápasu, nějaký odrazový můstek do dalších zápasů, začít zase skórovat a dělat body, který už teďko začínají hodně chybět? Jo, myslím si, že dneska to je jedno takový malý pozitivum na tohle zápase.